Procházíš životní krizi? Pak je tohle video možná právě pro tebe. Budu se tady věnovat člověku, kterou takovou krizí prošel. Podíváme se na to od samého začátku, co se stalo a jakým způsobem vlastně zjistil, že v krizi je, jak se to vyvíjelo, kdo mu s tím pomohl a jak to nakonec skončilo. Jedná se o příběh z Bible, je to ze Starého zákona 2. Samuelova 12. kapitola. Jestli chceš, tak si můžeš přečíst, v popisku je odkaz na online Bibli, ale já ji zkusím v krátkosti shrnout. A vlastně v kapitole předtím se stalo to, že David zřešil s Batšebou a zabil jejího manžela a jí si vzal jako ženu, velmi špatný čin. A v té následující kapitole ta se věnuje tomu, že přišel prorok Nátan a vlastně říká mu, hele, v podstatě co jsi to udělal. Jo? A David si jako uvědomí, tak zvláštně, že až teď si vlastně uvědomí, že udělal něco špatného a dostává se do takový jako krize a vlastně je tam nějaký vývoj toho, kdy on prosí Boha za odpuštění, Bůh říká, já ti odpouštím tvůj hřích, ale jako trest přijde to, že tvůj syn, který se ti narodí teda z této ženy, tak ten zemře. David je v půstě v modlitbě a prosí Boha, aby syna ušetřil smrti, ale nestane se tak a syn stejně zemře. A vlastně ten konec ukazuje na to, kdy David se nezatvrdí vůči Bohu a nehledá výmluvy, proč se to či ono stalo, ale vlastně jde, pokloní se Bohu a očividně jako vyznal své hříchy a Bůh mu dal ještě mnohem lepší věci v důsledku. A tomu se taky budu věnovat. Tak pro kontext, jak říkám, přečti si kapitolu a jinak jdem do toho. Pokračuje video z přednášky, kterou jsem měl pro mládež. Tak dej pak vědět, co si o tom myslíš. Příběh o Batšebě, tam je že jedna, dvě věty, kde jako zmiňuje, co se stalo předtím v kapitole, tak to možná známe, že David zřešil s Batšebou, zabil jejího muže. A tenhle příběh jste možná taky už slyšeli. Já třeba si pamatuju, že když jsem ho slyšel poprvé, tak jsem si říkal něco ve stylu jako, že no, z toho, co přišel ten prorok, co mu jako tam říkal ten příběh, tak já bych taky vlastně vůbec nepochopil, že se to vztahuje k mý situaci. To vlastně nedává smysl, že jo. To je úplně jiná situace, prostě teď mluví o ovci, o nějakým, jako ten spoj tam je úplně nepřímý, jo. Ale co mě jako nedošlo, tak je vlastně něco ještě jiného. A to je, že David, o kterém se říká, že jako muž podle božího srdce, vlastně udělá vlastně nechutný skutek a má jako zero shame, jo. Vlastně totálně mu nedojde, že udělal něco špatného a vlastně si to neuvědomil, až dokud mu to jako neřekl někdo. Jo, a ten prorok podle všeho přišel už, když se mu to dítě narodilo. To znamená, nebylo to jako 2 dny potom. Tohle jako třeba za mě je opravdu neuvěřitelný. Jo, že byl schopný udělat něco takového a nedošlo mu, že to je špatně. A abych to aplikoval na naše dnešní téma, což je krize, tak já si z toho beru tohle, že když člověk je v krizi, tak to občas ani nemusí vědět. Že možná zrovna jako neprožíváš žádný velký trable, že třeba nemáš pocit, že by bylo něco špatně, že jo. A přichází to tak jako postupně, jo. Prostě pochybnosti začínají postupně vzrůstat, tak jako nevinně. A prostě třeba ani nemusí přijít velká krize a tak nějak se to jako postupně stane. A občas teda očividně i, když ta krize je prostě velká, tak to třeba jako nezjistíme. A tady bylo potřeba zásahu zvenčí. Jo, to znamená, Bůh si řekl, tak jo, mám toho dost, mám Davida rád, že jo, ale prostě potřebuji, aby byl ten David lepší, jo, a potřebuji, aby jeho srdce se nezatvrdilo úplně a někdo mu to prostě musí říct, někdo mu musí říct, co udělal. A ten prorok, poslaný Bohem, takým jako šikovným způsobem mu ukázal, že jo, co se stalo. To znamená, ukázal mu nějakou úplně jinou situaci, kde se stala nějaká nespravedlnost jinému člověku. A to David jako slyšel, to prostě pochopil, to vnímal, že tady se stalo něco špatně, že jo? A my taky jako vnímáme, když se děje někomu něco nespravedlivého, tak to jako víme, že to je špatně a dost nás to burcuje. A pak mu ale nastavil zrcadlo a řekl, no jo, ale ty nejseš o nic lepší. Tady se bavíme o ovci, ale tady se bavíme o lidské bytosti, kterou si zabil.
A ten vlastně prostě v té situaci Bůh nějak Davida uvedl do toho poznání, že teda je v nějaký krizi, v nějaký duchovní krizi. A co je dobře, si myslím, že David si nechal říct, jo? Že to jako pocítil, nebo procítil, což je by the way jako nepříjemný moment, že jo? Když vám někdo řekne, že děláte něco špatně, tak obvykle jaká je první reakce? Že jo? Nějaký výmluvy nebo vysvětlení, proč jsem to udělal, nebo proč tomu tak není. Protože snažíme se nějak jako obhájit, že to špatně nebylo. Mami, já jsem to tak nemyslel, že jo? Nebo tati, on si začal, nebo já nevím, jo, prostě, nebo třeba každý občas kecá, že jo, prostě. Tak musím taky. Nějak si tam dosaďte nějakou svou situaci, jo. Prostě my lidi nemáme úplně moc rádi, když nám někdo nastavuje zrcadlo a říká pravdu. A často přitom je to jako jediná možnost, jak ten svůj problém vidět a začít s ním něco dělat. Mimochodem, to je jeden z důvodů, proč máme něco, čemu říkáme společenství křesťanů, proč jako to Bůh nějak jako ustanovil. Mimo jiné právě proto, že věděl, že potřebujeme, aby jsme si mohli navzájem pomáhat, navzájem se vést v té duchovní cestě a že prostě potřebujeme jiný lidi, aby nám v tom pomohli. Takže tohle to byl nějaký zásah zvenčí, co jsme viděli v tom příběhu. Co se dělo dál? Co vlastně udělal David? On teda nehledal žádný výmluvy, prostě pochopil, že zhřešil a přijmul to. Jo? A ne jako bez boje, nebo jak to říct. Prostě třetí krok, co tady se dělo, tak byl nějaký jako boj o nápravu, jo? Boj o nějaké smíření, to znamená boj o nějaké jakoby narovnání situace. Jo? To znamená, v jeho případě to bylo, že bojoval o to, aby syn zůstal naživu. Jo? Už nemohl nic udělat s tím, že co udělal, jo? Prostě Uriáš je mrtvej, ale tady mu bylo řečeno, hlad, tvůj syn zemře, a on řekl, já musím bojovat o to, aby to nebylo ještě horší. Musím bojovat o to, aby zůstal naživu. Já teda doufám, že vaše situace, naše situace nebude stejná, jo? Že je taková hodně netypická situace. Jo? A co pravděpodobně můžeme řešit my dneska? Jo? Třeba to, že budeme mít pocit, že víra je jen soubor zákazů a příkazů. Třeba budeme říct, že zjistíme, že neřešit Boha je vlastně jednodušší. Třeba zjistíme, že žijeme svůj život podle toho, co nám řekli rodiče. To jsou takové duchovní krize, které se týkají přímo nějak jako víry v Boha. Jo? Nějaké věci, které se týkají přímo naší víry. Ale pak jsou ještě nějaké jako krize, který bych jako nazval, nechci říct neduchovní, protože to jako nechci rozdělat krize na duchovní, neduchovní, ale takové ty krize ve smyslu, nevím, co dál se životem. Jo? Třeba nejde mi najít práce, nebo nejde mi pracovat v té práci. Nejde mi to ve škole. Jo? Mám pocit, že mě nikdo nemá rád. Bojím se, jak Česko bude dál směřovat politicky. Vidíš, politická stránka. Nebo třeba nemůžu najít přítelkyni. A dalších jako spousta problémů, ano, nebo přítel, přesně tak. Dalších spousta věcí, které člověk může řešit a je to pro ně v životě vlastně těžký. A takhle. A tyhle věci, já nechci říkat, že můžou nastat, jo? Protože to zní jako, můžou nastat, ale nemusí. Ne, oni prostě nastanou a oni se prostě stávají a oni se dějou. Tečka. A některé věci vás budou trápit víc, některé míň, jo? A o některých prostě ani nevíme, že máme, jo? A tak dále. Jo? Je to i z toho důvodu, že žijeme jako v padlém světě, to se musíme uvědomit. Jo? To je jedno z našich křesťanských jakoby učení. Žijeme v padlém světě, je tady hřích, což mimochodem znamená, že hold bude mít problémy se sebou, s lidma a tak dále. A moje otázka na vás, retorická teda, zní, jak se ke svým krizím stavíš ty? Usiluješ o nějaké zlepšení? Nebo jsi rezignoval? A druhá otázka zní, a víš, kdy máš přestat? Co? To znamená dvě otázky. Jestli usiluješ o zlepšení a jestli víš, kdy přestat. Co? Dobře. Nebojte, vysvětlím. A proč
Proč to vlastně říkám? Proč je tady tahle ta druhá otázka divná? No, protože mně přijde, že to z toho textu aspoň tam to jako bylo a přišlo mi, že se to jako dá aplikovat i na náš život. Tak já to zkusím vysvětlit. To znamená první, usiluješ o zlepšení, to je normální, to my jako asi víme, že máme usilovat o zlepšení. Že? To tak nějak jako podvědomě, chápem, nikdo mi neřekne, ne, nemáš. Jo? A to znamená i v našem příběhu. Jo? David se nenechal, jo? Dělal vše pro to, aby si získal boží přízeň, aby prostě jeho syn zůstal naživu. Nenechal si to vymluvit, že těma jeho staršíma, nebo koho tam měl poradcema. Neměl vůbec zaručený výsledek. Jo? To znamená, nevěděl, jak to dopadne, ale věděl, co chce a šel si za tím. A samozřejmě dopadlo to nějak, tam se dostaneme, nepředbíhejte, ale důležité je, že usiloval o zlepšení. To znamená, i my v našich jako krizích, ať už víry nebo nějaký životní krize, tak taky bychom měli a máme usilovat o nějaké zlepšení. A často prostě nejde těm krizím předejít, jo? Právě protože žijeme v nějakém padlém světě a nejde jim utéct, ale věříme tomu, že máme jako mocného Boha, který dává nějaké možnosti, jak s nimi bojovat. Jo? Takže ta otázka je, jestli usilujeme o zlepšení. Jo? Opravdu, když se zamyslím, tak dělám vše proto, abych začal o věcech přemýšlet jinak. Dělám vše proto, abych pochopil více Boha a jeho lásku. Dělám vše proto, abych se zlepšil ve škole nebo ve své práci. Dělám vše proto, abych se přestal bát o tom, co se stane, ať už v aktuální politické situaci, nebo ve válce na Ukrajině, nebo v nějaké vaší životní situaci. Dělám vše proto, abych se přestal bát a více spoléhat na Boha, že se o mě postará. Na tu otázku si každý musíte ve své konkrétní situaci dát odpověď. Dělám vše proto, nebo už jsem rezignoval. No ale co teď ta druhá otázka? Kdy mám přestat s tím usilováním? Tak teď říkám, že mám dělat vše proto, abych jako usiloval. No jo, jenomže. Abych šel jako hlouběji, řekl jsem si, že nechci zůstat na povrchu, tak možná, že občas je dobrý přestat usilovat. To znamená, v našem příběhu David sice bojoval a usiloval o to, aby jeho syn přežil, ale nestalo se tak, že jo, očividně prostě to nedopadlo, takže ten jeho boj jakoby byl marný. A ten příběh mohl pokračovat různými způsoby, že jo. Mohl se nadále snažit o to, aby ho Bůh vzkřísil, mohl, já nevím co, snažit se udržet jeho prostě mrtvý tělo na nějakém oltáři, jo, cokoliv. Nebo se mohl naopak třeba zatvrdit vůči Bohu a říct si, OK, tak já se tady snažím, Bůh mě neslyší, no tak jako prostě, jo, tak asi Bůh není. Nebo cokoliv, asi mě nemá rád. Jak mu můžu znova důvěřovat, když tohle neudělal. Ale to pokračoval tak, že David, že jo, se zvedl, umyl se, šel se poklonit Bohu před Bohem, nechal toho a všichni, že se divili, proč teda zrovna teď přestal, když jako byl tak usilovnej, proč si jakoby, že jo, přestal s tím a on říkal, hele, jo, jako já tady vidím, že jsem udělal jsem, co jsem mohl a není rozumný pokračovat, jo, protože přestal, protože pochopil, že tam už nezmůže nic dalšího. Jak to aplikovat na nás? Jo. Tak samozřejmě, první věc je, tohle není výzva samozřejmě skončit s usilováním o to přestat třeba hřešit. Jo. To znamená, jo, pokud je to nějaké naše úsilí napravit nějaký hřích nebo jednat někde správně, tak tam rozhodně jakoby nemáme přestávat. Ale jsou případy, kdy to přestání bude k lepšímu. Jo. To znamená, a teď strašně jako tohle je na další diskuzi, možná na další program. Ale když se vezmeme nějakého, nějaký jméno rychle, Richarda, který se snaží o to dostat se na jadernou školu. Mohl jsem říct sebe, jo. Prostě kdybych znáte mě, se snažil dostat na jadernou školu, jo. Dokážete si to představit? Já ne, jo. Prostě asi bych na tom strávil klidně 5 let a pravděpodobně bych se tam jako nedostal nebo dostal a vykopli by mě, jo. Prostě to já, protože znám sebe, tak vím, že nejsem na to rozhodně stavěný. Jo? A v nějakou chvíli by mi někdo měl říct, hele, možná to není ta nejlepší volba. No, když já tak chci, proč tak chceš?
No, protože rodiče by na mě byli pyšní. Nevím, jo, jako těch důvodů může být víc. Jo, je tam, ale tenhle bod je strašně ošemetný, protože asi vnímáme to, že jaký je ten limit, kdy už stačilo. Jo. To, co jako, tam jako, kde je ten limit? To já vám jako neřeknu, jo. Protože každá situace věřím, že bude jiná. Jo? A každý potřebuje nejspíš nějakého svého Nátana, proroka, který mu řekne, hele, asi to není dobrý nápad. A nebo naopak, který řekne, hele, ne, snaží se teprve měsíc, uklidni se a jdi dál, jo? Nebo půl rok, nebo já nevím co. Dal si tomu fakt málo. Jo? Ty situace budou fakt různý. Takže tohle byl třetí bod, já jenom zopakuju ty 3 body, z toho příběhu, co jsme četli. První bod byla tam nějaká nevědomost té krize. Jo? Druhý byl, že byl nějaký zásah zvenčí, kdy ten David to musel pochopit. Třetí prostor byl nějaký boj o tu nápravu, boj o smíření, prostě o to, aby se to nějak jako srovnalo. A čtvrtý je to, co reálně jako vidíme na konci v jedné větě. A to je, že po tom všem, kdy ta krize ulehla, kdy emoce se srovnaly, kdy proběhlo takové jako smíření se situací, tak Davidovi se narodil Šalomoun. A to známe, Bibli, kdo neznáme, tak Šalomoun byl jeden z těch největších králů, nebo z těch jako velkých, nejmoudřejší minimálně. Říká se, že nejbohatší, že jo, postavil chrám, prostě byl to borec, když to řeknu takhle. A bylo jakoby skrze něj velký požehnání. Byl požehnání pro svou rodinu i pro lid. Takže jakoby nakonec to vlastně dopadlo dobře, happy end. No, ale jakoby zpětně si člověk až řekne, jakože no vidíš, no, jako kdyby se nestalo ta krize, co byla, kdyby se nestalo to všechno špatný, tak by z toho vlastně nevznikl tak skvělý příběh, že jo. A ono to jako takhle často jako je i u nás, jo. Často se stane něco špatného, tak jako obecně prostě budu mluvit, tak v ten moment to zažíváme jako těžce, že jo. Ale když pak jakoby projde čas a tak nějak se zpětně ohlídneme a řekneme si, jo, jako tohle byl blbý, ale teď jsem jako v jiný situaci, a pokud nejsem úplně teda v situaci, tady byl jeden příběh o terce, která byla jako na drogách a tak, jako pokud nejsme jako v nějaký fakt to, tak obvykle se hlídneme zpětně a řekneme si, jo, hele, ztratil jsem tuhle práci, ale teď mám tuhle a jsem vlastně jako šťastnější třeba, nebo teď je to dobrý. A vlastně, kdyby se nestalo tamto, tak vlastně bych nebyl tam, kde jsem dneska. Jo. Minimálně byl to, jako já to říkám, protože u sebe v životě jsem takovýhle situace měl, kdy jsem měl naději na Boha, že něco dopadne nějak a že se Bůh o to postará a vlastně jakoby nestalo se tak. Jo? Dopadlo to hůř. A až jako zpětně jsem schopný se ohlídnout a říct si, hele, no ale já kdybych jakoby nezažil tohleto, tak by mě to nepřivedlo sem, nepoznal bych tady ty lidi a vlastně jsem strašně rád, že to bylo takhle. A netvrdím, že to můžeme říct ve všech našich případech, jo, zase, nemůžu jako být pohádkový, že všechno bude mít happy end vůbec. Ale nesmíme zapomínat na jednu věc. A to je v tom příběhu vidět. Jo. Tohle není příběh o nějakém člověku, který udělal něco špatného, nějakou špatnou volbu a pak s svým úsilím začal dívat na nějaký motivátory, který mu prostě pomohli to zvládnout. Tohle je příběh o člověku, který ale jako měl naději na jinou bytost, jo, to je na Boha, který ho z toho dostal, který mu dal něco ještě jakoby lepšího a vlastně mu požehnal. A my nesmíme zapomínat, že my jsme na tom stejně. Jo. My nejsme jenom my v životě se svými problémy a zabalím se do deky a říkám si, jak všechno špatně. Ne, my máme komunitu věřících, který nám může pomoct a máme mocnou bytost, která stvořila celý vesmír, která nás dovede a nenechá. To je boží slib z Nového zákona. Říká, já vás nenechám na pokoji. Vy jste mi dražší než lilie. Vy jste mi
ani vlas vám nespadne z hlavy a prostě povede vás tak, aby to v důsledku dopadlo dobře. A já si jsem tím na 120% jistý z toho důvodu, že že ten ultimátní dobrý konec totiž není tady na zemi, to je potřeba si uvědomit. Učedníci, třeba Petr nebo kdokoliv tady, co zemřeli pro Krista, oni tohle moc dobře věděli. Oni věděli, že ty krize přežijou a že vyjdou vítězně. Ne proto, že jim nakonec Bůh dá jako lepší život nebo nějaký majetek nebo něco. Oni věděli, že budou s Kristem na celou věčnost, až zemřou. Jo. To znamená, my máme naději v tomhle životě, že Bůh se o nás postará, ale ultimátně naše naděje by měla být v tom, že i když se tak nestane, a i to se může stát, prostě nebudeme si tady, jako, nejsem tady od toho, abych jako kreslil křesťanství v nějakém pohádkovém světě, tak po smrti máme věčný život s Bohem. A to je něco, co všichni křesťané, kteří byli ochotní zemřít pro Krista, tak měli na paměti. Jinak by to neudělali nikdy. To znamená, abych to nějak uzavřel. Krize, nebo duchovní krize, jakýkoliv krize budete mít. Od toho neutečete. A je na vás s tím, jak to říct, je na vás s tím v podstatě jako bojovat. Je na vás rozpoznat, že něco je špatně. Je na vás nějak s tím pracovat, usilovat o nápravu. Vědět, kdy, co a jak. A je to dost jako velká zodpovědnost, takže je jasný, že ne vždycky to zvládnete sami. Proto potřebujete ostatní lidi a primárně potřebujete s těmihle věcmi pracovat vždycky s Bohem. Jinak opravdu nemůžu nic dobrýho slíbit. Ale je na vás jako vědět, že máte v pozadí velkého Boha, který vás od toho může ochránit, který vás dovede do zdárného konce, kdy se můžete ohlídnout zpět a říct si, jo, ono to vlastně dopadlo dobře.